Dobrý den, vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Ransku na Vysočině. Právě sedím na posteli Light 04R. R z toho důvodu, že se jedná o pravé provedení postele. V nabídce samozřejmě máme i provedení L, což je levé. Tato postel se hodí především do dětských pokojíčků či hostinských pokojů, kde právě postel umisťujeme například do rohu či ke stěně. Jedná se o vzdušné, lehké provedení postele, kde její hlavové čelo a i vyvýšená bočnice je tvořena z horizontálních částí, které jsou ze strany vždy ohraničeny, co se krásně hodí právě k tomu nožnímu čelu. Co se týče té konfigurace nebo variability, je stejné jako u všech postelí, které Montero nabízí, což znamená, že si mohu volit vlastní šířku, vlastní délku postele, výšku bočnice, tady máme 45 cm, ale je možnost si o 5 či 10 cm vyvýšit, s čímž roste i výška toho hlavového čela. Tato postel nabízí i 3 druhy úložných prostorů. Prvním z nich jsou šuplíky, které se vysouvají do strany a potom to nožní čelo vlastně zvolím provedení A, což je plné nožní čelo, aby mě šuplíky vlastně, aby nebyly vidět. Nebo velký úložný prostor, což znamená, že pod rám postele vložím ten úložný prostor a potom od nožní části je výklopnými pouzdry přístupný. Výhodou jeho je, že postel stále stojí na 4 nohách a krásně mi proudí vzduch, což je důležité pro samotnou matraci. Největším typem úložného prostoru je potom úložný prostor box, kdy bočnici a i to nožní čelo spustím až na zem a mám úložný prostor po celém obvodu té postele. Je důležité zmínit, že všechny postele, které Montero vyrábí, jsou rozložitelné, takže do budoucna, když byste se třeba stěhovali, není problém je přemístit z bodu A do bodu B. Protože koupí naší postele, si ji opravdu kupujete na celý život, takže už víte, že ji nikdy jindy obměňovat nebudete. Tato postel je u nás na prodejně vystavena v provedení buk, olej, přírodní. Ale pojďme se společně podívat i na jiné povrchové úpravy, z kterých si můžete vybrat. Montero vám nabízí několik typů povrchových úprav. Je důležité vědět, že veškeré postele v nabídce se dají vyrobit jak z bukového, tak z dubového masívu, který potom můžeme upravit olejem, což znamená, že olej naklademe ve 3 vrstvách na postel, což vytváří sametový efekt. Můžeme použít i úpravu lakem, který strukturu uzavře a postel potom působí leskle a jemně. Třetím typem povrchové úpravy je kombinace oleje a laku, což znamená, že postel nejdříve ve 3 vrstvách naolejuji a potom její strukturu zalakuju. To vytváří ten nejluxusnější dojem. Všechny postele je také možno vyrobit v pastelových barvách. Určitě se přejte podívat do našeho showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Ransku na Vysočině. Náš profesionální vyškolený personál se o vás postará a pomůže vám vybrat postel vašich snů, kterou budete mít na celý život.